De gol! Tak po přes. Blažek na modré čáře, David Blažek, Jala. Ne, to je Tvrdoň. Gol! Teď vás Dani na puku. Dani to zkusil ještě před první. Vaňous v šanci! Černý betone, Vaňous ještě v šanci! Bečvář, gol! Tak. Gol! David Blažek dává gol. Pělu na pravém křídle, Fabiánek. A je to gól! Tak teď jsem ani neviděl, jak tam ten puk prošel, jestli to byla přihrávka.